Neobvyklou divadelní hru souboru Al Dente dnes schlédnou diváci v Artbaru druhý pád. Postavy v divadelním představení totiž stvární mladí herci s Downovým syndromem. Představení vzniklo především z drobných příběhů těch samotných herců. Oni žijí v nějakém našem světě, který občas nepochopí jejich jedinečnost, ale občas naopak zase pochopí. Určitě je to představení hodně vtipné, my všichni jsme se u toho hodně nasmáli. Lidé s Downovým syndromem mají obrovský divadelní potenciál, je samozřejmě mnohem obtížnější nějak ten jejich talent tlumočit nebo předělávat do divadelního tvaru, na který my jsme zvyklí. Diváci tak nahlédnou do života lidí s tímto handicapem. O tomhle to je, o tom hledání té společné cesty mezi námi a lidmi, kteří mají nějaký handicap.